Dobré odpoledne, tak my opouštíme náš apartmán tady v Kuala Lumpur a jdeme se podívat na street food a na noční trhy v Jalan Alor, což jsou jedny z nejznámějších trhů tady ve městě. A pojedeme tam dvě zastávky metrem a pak se tam projdeme celý okolí a budeme ochutnávat spoustu dobrot. Akorát tamhle, kde se nás žene teďka apokalypsa. Veru, viděla jsi ty blesky? Jo, ale já už čekám asi půl hodiny, tak jdeme. My jsme poprvé ve městě tady v Kuala Lumpur, tady za náma takhle nahoře, tam je ten barák ohromnej, ve kterém jsme ubytovaní. Mimochodem Kuala Lumpur, zatímco jsme tady měli jídlo a jakoby metro, je strašně levný, ale cesta z letiště je docela drahá na poměry vlastně to, co jsme platili teďka v Kambodži a v Tajsku. Takhle nahoře bydlíme a tam úplně na tom vršku tam je ten bazén. My jsme ubytovaní přímo v centru města, tady takhle za náma 5 minut pěšky jsou Petronas Towers a tady takhle před náma je Kuala Lumpur Tower. Tamhle jsou Petronas Towers a naše obytko je tady to. Tady a na ty trhy jedeme sem a pokud jen tam. Když sem přijedete z Kambodži, tak to je, jak kdybyste přijeli do budoucnosti. To je neuvěřitelný, ten rozdíl z toho, co jsme viděli včera a dneska. Právě dorážíme na Jalan Alor, kde je ten největší street food ve městě, tak vám to jdeme ukázat. Samozřejmě tady se také prodávají i hadry. A jídlo začíná tamhle. A je to zase tady. Tohle mi chybělo. Kterým já začnu je chybí. Můžete dostat úplně všechno. Ovoce, zeleninu, obalované banány, maso, úplně všechno, co si vzpomenete. My jsme teďka na místě, který se jmenuje Dračí dech a je to úplně nejúžasnější zmrzlina ve městě. Takže zmrzlina, která se jmenuje Dračí dech. No sem. Nějak ti to nejde, jak to chutná. Jo! Jo? Super! Já jsem si právě koupil večeři za asi 70 korun a mám tady takovýhle dim sum. Mám s kuřecím, s vepřovým, s česnekem a pak další ještě kuřecí. Tak dobrou chuť. Jsou super, jsou úplně super. Tenhle je teda pálivej a je moc dobrý. Takhle to vypadá uprostřed. To je moc dobrý. Po knedlíčkách máme cukrovou třtinu s citronem, vypadá to takhle nádherně. A já to jdu vyzkoušet. To není vůbec sladký, ale je to fakt moc dobrý. Tak jdem ochutnávat. Čistit tím metrem je vás.
Tady se dá prostě koupit úplně všechno. Teďka tady třeba prodávají mango juice, prodávají tady dragon fruit, prodávají tady pomerančový juice. A všechno je strašně levné. A takhle to nádherně vypadá. Co jsme tady zjistili, tak zatím alespoň tady na té ulici, Malajci moc nemusí turisty, protože vždycky na ně mluvíme nebo se na ně zeptáme, jako by se normálně otočí a vůbec se s náma nebaví, vůbec je prostě nezajímáme. A to i přesto, že platíme za to jídlo, které oni prodávají. Tamhle takhle za mrakodrapama vzadu teďka jsou dobrý blesky, tak doufáme, že to nepřijde sem, vidíte to? My opouštíme tady ty ulice v Kuala Lumpur, já si tady ještě kupuju kafe na zítra a na pozítří a zítra vám ukážeme město a Petronas Towers, tak do té doby zatím čau.